Každé léto se rodiče zabývají otázkou, kam se svými ratolestmi během prázdnin. Předškolní... Každé léto se rodiče zabývají otázkou, kam se svými ratolestmi během prázdnin. Děti školou povinné mohou využít hojných možností. Radovánky se nemohou děti užít ani na dětských hřištích v Havíčkově Brodě. Z našeho průzkumu jsme zjistili, že na Havlíčkovrodskou brigádu seženete. Nejsádnější. Nemusíš točit. Z našeho průzkumu jsme zjistili, že Havlíčko... Jdem znova. Sedmý rok v srpnu mohou obyvatelé Havlíčkova Brodu vidět mladé lidi s mikrofonem a diktafonem v ruce. Sedmý rok v srpnu mohou obyvatelé Havlíčkova Brodu vidět mladé lidi s mikrofonem a diktafonem v ruce. Jsou to účastníci letní žurnalistické školy. Seznamují se zde s prací novináře, televizního reportéra a kameramana. Kdo se mi napije teďka do kamery? Já. Všichni takhle to je. Tak ještě jednou bez toho pohledu. Přirozeně nehraně samozřejmě. Když se ptala první, tak já se teďka zeptám vás, budoucí třeba novinářky, ať si taky užijete ten pohled z druhé strany. Za prvé, jak se vám líbí v Havlíčkově Brodě a jak se vám líbí náměstí? Mně se v Havlíčkově Brodě líbí moc. Díky té práci s kamerou jsem se dostala i třeba na sídliště. To mi nechce, abyste dělala ostudu a dluhy. Má to tady někdo fér? Třeba. Zamkněte tady.